ale k válce youtuberů, ale co bych tomu řekl, no. Já na to nekoukám teda upřímně a samozřejmě pokud to lidi baví, chtějí na to koukat, ať na to koukají, jo, mně to přijde jako nezajímavý, to, že koukat na někoho, jak se pere, kdo se neumí prát, jen protože je nějakým způsobem slavný. Já vlastně ty youtubery ani neznám, jo. Já celkově fenomén jako youtuberů nějak jde mimo mě, úplně vlastně nevím, co to jako, k čemu to vlastně je, nebo jako, že... Nesleduješ ani vlastně nikoho, si říkal, že... Jako youtubery... Nesleduji asi žádného youtubera, no. Takže nevím, no. A celkově tady ten koncept toho, že se vezmou lidi, co nemají žádné zkušenosti s MMA a nějak se pak k tomu vedou, že jak byl projekt X a projekt Y, já nevím, právě zápas Tlouštíka, já nevím, s Holičem a ten, tak jako pokud to lidi baví, tak v pohodě, ale mně to přijde mimo, no, protože pak samozřejmě ten zápas je, to je jakoby hrůza, že na to se z mýho pohledu nedá koukat. A to je jedna věc. A druhá věc je, že co mě na tom trochu vytáčí, že ty lidi tím, jak jsou prostě v televizi, jsou nějakým způsobem, jsou z nich takový jakoby pseudocelebrity, dejme tomu, tak oni tomu jako najednou uvěřejí, že jsou fakt jako dobrý. A opět tam, že nastupujou prostě jako, prostě já nevím, jak McGregor, že úplně tam jdou tam, že úplně tady, já nevím, ten nastupuje v nějakém kostýmu tady, já nevím, někdo nastupuje v paruce, já nevím, s něčím, s žezlem pomalu. Jo, takže jako dobrý, já vždycky říkám, všou k tomu patří, ale vždycky by to mělo být uměrný těm schopnostem, jo. Takže pokud mají schopnosti, které sotva stačí na jako materskou ligu, většinou ani to ne, tak by se podle toho měli chovat a prostě a nehrát se na žádný velký hvězdy, protože oni že jsou vlastně jsou prostě nejsou to MMA, nejsou to prostě bojovníci, že jsou to prostě tady nějaký jsou to nějaký tady lidi z reality show, kteří se dostali do zápasu, že jo, ale a najednou si hrajou na zápasníky, no. Takže tohle mě na tom trochu vadí. A když to mě srovná, tak třeba, že reality show, kterou dělá Octagon, je Octagon Výzva, že dělají ty projekt X, Y na války youtuberů. Octagon Výzva mi dává smysl, že tam dají tam ten prvek té reality show do zápasů, ale jsou tam zápasníci, prostě jsou to prostě bojovníci. Jo, a není to, že by tady vzali někoho a řekli si OK, tak teď z tebe uděláme hvězdu, budeš tady MMA běc. Je vtipný, že vlastně tahle ta YouTube válka, co ze začátku vypadalo, že ty kluci tam na to budou trénovat, já nevím, pár měsíců, tak tím, jak oni pořád čekají, než to bude před těma divákama, tak nakonec to vypadá, že oni budou třeba trénovat 2 roky na ten jeden zápas, což je pro ně taky podle mě jaký hrozný, že jo? Pro ně byl cíl mít jeden zápas, ne asi udělat MMA kariéru. Ve chvíli, kdy to ten Octagon pořád oddaluje, protože to samozřejmě chce mít před těma divákama, aby tam přišli. No, tak jasně. Prostě pro ně se z toho stal dvouletý trénink a podle mě už za chvilku se z nich stanou. Prostě. Tak jako nechci říct MMA zápasníci, no, ale pokud trénuješ už 2 roky a... Jo, jasně, tak za 2 roky už samozřejmě se něco naučí. No. Tak uvidíme, no. Tak já se samozřejmě budu mile překvapený, pokud tam předvedou nějaký jako pěkný výkony. Já teďka poslední informaci, co mám, tak by to mělo být nejdřív v prosinci. Nejdřív v prosinci? Tak to ještě, no. Mají co trénovat ještě už. A zrovna, no, já to tady nebudu ani propalovat, no, ale... Ale jako třeba v zahraničí tohleto docela funguje, že jo? Tak ty bráchové, Jake Paul a Logan Paul, tak ty vlastně jako teď... No teďka nebude mít zápas Logan s Mayweatherem. Logan Paul bude mít zápas s Mayweatherem. Bude? Bude, no. Bude, no, to je oficiálně. Bude to jakože oficiálně, že to bude. Oba to potvrdili. Je právě prostě... ta kombinace toho ještě vlastně, že jako youtubeři, ne profi zápasníci, no, pak jdou s někým, že jo, kdo jako profi fightí, no. Boxuje. No, tak on tam je asi celkem velký váhový rozdíl mezi nima, ne? Ale, to je. Ale to stejně, no. Je vejškovej. Tak ten Mayweather taky jako vlastně neví co by, že jo. Chce zůstat relevantní, tak, ale zároveň nechce,
ale zároveň nechce dostat přes držku od někoho, tak, tak nějak tak s tím žongluje. Mluvím, že ten jeho brácha vyzýval i Conora, ten teda na to nějak nereagoval, podle mě. Ale já jsem ten zápas zaregistroval taky, ale taky jsem vlastně nevěděl, kdo to je, dokud, dokud ten zápas nebyl. Jo? Že to tady opravdu youtuber jdu trošku mimo mě, no. Přijde, nevím pořádně, co vlastně, proč bych na to měl koukat, nebo jaká je nějaká přidaná hodnota toho, že mi tam jako říkají, ve většině případů. Já vlastně nevím, jak to funguje. Prostě říkají nějaký světonázory svoje, že jo, nebo jak se vyjadřují k dění, že jo. Jaký obsah, no. Různých druhů, no. Tak jasně, pokud je to nějaký youtuber, který je zaměřený, že jo, a tady, že, já nevím, to je... Já jsem třeba se sledoval, jsem jednoho youtubera jsem kdysi sledoval, který vždycky povídal o historických chladných zbraních, což je něco, co mě zajímá, tak třeba na to jsem se jako občas podíval, jo, ale... Takže když si tam najde to svoje. No, jasně, když ten youtuber, co je prostě nějakým způsobem zaměřený na něco, čemu rozumí a o tom mluví, OK. Ale právě takový ty youtubeři, který nějak jako jenom tak jako vypráví, nebo já nevím, já něco tady ukazují, jak správně žít život, nebo já nevím. Influenceři nějaký. No, jasně, tak to mi fakt přijde jako úplně úletno. Ale samozřejmě, nikomu to nezazlívám, kdo na to kouká, no. Ať dělá každý, co chce, samozřejmě.